To se mě všichni ptají. A jaký to je vyrůstat vedle hvězdy a vedle populárního člověka? Já jsem vůbec nevyrůstala vedle hvězdy, ani vedle populárního člověka. Já jsem měla skvělou, přeskvělou maminku a tatínka úžasnýho. Jako kdyby se známkovali rodiče, tak to by byla jednička s hvězdičkou a možná ne jednou. Dědečkovi dýmky a mimo jiné koukám, že dokládají to, že my nejsme muzejní typy s dětma, protože jedna spadla, přerazila se, tak slepíme, ale my prostě vlastně, když se tady rozhlídnu, tak všechno souvisí s našima. Já jsem takovej schraňovač věcí, ne že bych na věcích ulítávala, ale pro mě je to dětství a tohle jsou dědečkovi housle, který zdědil po panu Filipovském, jehož tady mám dva portréty. Jo, tatínka. Je tady ta jeho lékárna, dělaná tou lupenkovou pilkou. Tady jsou prostě z těch různých filmů, co zbylo, rekvizity, co si ty herci prostě rozebrali, přinesli. Měli jsme doma kus z Hinajsovy opony, když rekonstruovali Národní divadlo. To dali těm hercům domů poschovávat a pak to tam vraceli teda. A i my jsme to vrátili. A měl přenádhernou, úžasnou knihovnu. Úžasnou. Já mám nic, prostě do bytu se skoro nic nevejde. A vždycky říkal, děti, knihy, to je nejkrásnější ozdoba zdi, knihy. A myslel to ne tak, jak si lidi dávají dneska ty prázdný knihy, jako aby to vypadalo, že jsou intelektuálové, ale on opravdu ty knihy četl. František Filipovský se narodil 23. září 1907. Ten den a měsíc vím přesně, protože to je vždycky období, kdy jsou udělovány ceny Františka Filipovského v Přelouči. Takže narodil se v Přelouči. Tatínek byl jako správný rodák přeloučský do toho městečka zamilovaný. A jezdil tam po celý život s ohromnou láskou, rád, pokud možno často. A byl to prostě rodák, jak má být. Byla to velmi muzikální rodina. Jeho tatínek, mimochodem taky František Filipovský, byl flétnistou Prozatímního divadla, takže malý František, pokud vím, hrál na různé hudební nástroje a dokonce zpíval v kostele na kůru už jako malý. Měl famózní hudební sluch. Famózní, teď on vlastně miloval jako jediný člověk asi na světě, který ho osobně znám a kdy jsem znala, on miloval operetu. Což je hrozná pro mě nepochopitelná věc. Já, která nemám ráda ani muzikál, natož operetu. No nicméně vím, že on to měl rád. On hrál v operetě, že jo? On zpíval i v opeře. Máš-li kapičku, máš-li kapičku, kapku pokakanýho štěstíčka. Hrál skvěle na klavír, poměrně vydatně nám tím pestřel Vánoce. Než došlo na dárky, tak byly hodiny a hodiny preludování. To je pravda, jsem z muzikantské rodiny. Učil jsem se na několik nástrojů, mezi jinými taky a na klavír, na píkolu, na flautu, na housle samozřejmě. Jsem taky vrzal maláta, ale hrát neumím, Valdo. Já jsem jediný utečenec od muziky. Celá moje rodina je profi muzikanti, až na mě. Tatínek vždycky, když jsme přišli s vysvědčením nebo nějakou zprávičkou ze školy, co pak já jsem byla vzorný dítě, ale můj brácha, ten trošičku jako čeřil kolem sebe, jo, hladinu a máma z toho byla opravdu nešťastná. A tatínek vždycky říkal, Hildinko, nezdvihej obočí, teď to je krásný, co ten kluk přines, teď je to hezký, podívej se. Honziku, nic si z toho neděl. Já jsem, no touhle dobou už jsem dvakrát propad z latiny. Já tam nechodil. A takhle byl výchovnej. Já jsem ve škole nikdy šprt nebyl.
to je jenom takhle na plátně. A to už pak na tebe přejde jako ódium, že jo, když hraješ zlýho, tak a musíš hrát všecko v podstatě. Když se podíváte do filmografie Františka Filipovského, tak jako první film je uváděn film Před maturitou z roku 1932, ale není to pravda, protože on se mihnul už v roce 1930 jako komparzista. Velmi složitě byste ho možná asi hledali ve filmu C.K. Polní maršálek. Před maturitou rok 32, to je opravdu první regulární role a prý tenkrát žádal o roli studenta, ale Vladislav Vančura, autor scénáře, mu řekl, že už je moc starý na toho Octaviana. Paradoxní je, že filmy Cesta do hlubin Študákovy duše a Škola základ života točil až o několik let později, v letech 1938 a 39, a to byl ještě starší. Takže v době, kdy byl krhunkem a mazánkem, mu bylo vlastně, pokud dobře počítám, 31 a 32 let. Chlapeček byl bos, protože neměl botičky. Správně. Co pak je to? Kde máte boty? Prosím, pane ministře, čužil mě zůl. Čužile! Tamhle je babičin čepec, koukám, tamhle je. Mám tady babičiny svatební boty. Mám tady někde svatební fotku, jim byl za svědka Verich s Moskovcem, takže tu někde tady mám. A tamhle jim dali Verich s Moskovcem tamhle ty hodiny jako svatební dar. To je krásný kousek, ale. To je skříň, to je moje dětství. Ta pochází od Filipovských z Přelouče. Nádherná skříň a babička v ní měla ložní prádlo. Tak já, abych se úplně neopičila, v ní mám sklenice a alkohol. Ta amfora, no ta je z Osvobozeného divadla. Stejně jako lampa, kterou mám na balkóně, tak s tou prostě pobíhali Verich s Voskovcem po jevišti. Je to neuvěřitelné, víte, protože já jsem je třeba jako vlastně už nezažila. Nebo zažila jsem pana Vericha, pan Voskovec byl pryč a nikdy jsem se s nima tudíž fyzicky dohromady nesetkala, ale je to velký, podle mě je to úžasný. A je to kus plechu, ale uznejte. Tu lampu vám ukážu, ta je úplně hotová, ta lampa, ale taky mám. A mám ji na balkoně jenom proto, že si slibuju, že ji zkusíme nějak jako opravit. Bohužel jsem ji dala do proudu a skoro mě to zabilo. No hele, to zase neudělá nikdo jiný než já, že tohle strčí do zásuvky. A fakt se neudělá. A ona svítí, to je potřeba říct, ale já jsem svítila taky. No tak to je to Osvobozené divadlo, no se na to podívejte. Rekvizita a jak krásně udělaná. Vy doporučujete zboží a berete za to provize. Výnosné horoskopy, co? Ovšem ode dneška je po konjunkci. A můžete vyřídit tomu vydřít duchovi od císařovy pochoutky, že už do pekaři. František Filipovský vlastně tu svoji profesionální dráhu začal klasicky v Osvobozeném divadle v roce 1931. Tam byl až do roku 1938 a účastnil se všech těch slavných premiér Cezar, Balada z Hadru, Těžká Barbora, u toho všeho byl. No a potom přes nějaká další divadla, Švandovo divadlo, Urany, se vlastně už v roce 1945 dostal do Národního divadla a tam byl vlastně až do odchodu do důchodu do roku 1992. Takže, jestli to dobře počítám, bezmála 50 let v jednom divadle. Ve Zlaté kapličce, to je unikát, který mu zůstane navždycky. Tatínkův sen celoživotní byl zaspívat si, zahrát si jednou toho principála v Prodaný nevěstě, protože on je to sice jeden výstup, ale je krásný, je barevný, je takovej výbušnej, tak jak byl můj táta. A představte si, že se mu poštěstilo. U nás v divadle se vždycky říkávalo, že nejdůležitějšími osobami v divadle je pokladní a napověda. A první milovnice samozřejmě. Já jsem do dneška nějak tomu Národnímu divadlu vděčná za tuhle příležitost, protože táta se to učil zpívat. My to celá rodina uměli už. Jo. A byl pyšnej na to, že ta inscenace ctila tu tradici. Já to tomu tátovi tak přála. Už tehdy a to by bylo málo. A teď mu to přeju o to víc, protože už vím, co to je naplnit si sen a zbožný přání, který v sobě choval a stalo se. Já jsem sirotek, rázem. Ani
matky nemám, jsem opuštěný. To byl hyperaktivní člověk, František Filipovský, který furt musel něco dělat. A on měl za den třeba 5 kšeftů. A on byl v tom, on přišel do toho dabingu, Ježišmarja, už jsem měl být v rozhlase, je, ty mě tam zabijou. Přišel do rozhlasu, Ježiš, televize na mě čekají. Ježiš, já mám za chvilku, musím být na zkoušce v divadle. Ježiš, a v druhém divadle já hraju. A furt takhle prostě tohleto. A na to vymyslel tenkrát Sovák krásnou věc, že umřel nějaký kolega, nějaký herec, nevím, teďka bych si nevymýšlel. Byl pohřeb ve Strašnicích a ten Filipovský stál nervózní, že položil tam tu kytku. Povídá, Ježišmarja, v tom dabingu mě zabijou. Já už jsem tam měl být. A ten Sovák se naklonil a povídá, pojď sem, ty vole, když to máš tolik, proč bereš i pohřby? Jsem ti říkal, že to byl výborný herec. Ta paměť. Vůbec! To mám ze sebe! Tehdy, když se narodila Pavlínka, tak on uspořádal opravdu uvítání neuvěřitelný, protože Pavlína se narodila v prosinci 22. Takže já jsem přišla domů vlastně s tím miminkem až před Silvestrem kousek. No a tatínek, protože byl mistr překvapení a bavilo ho to, tak přijel pro mě a říkal, máš to tam všecko připravený a to. To všecko připravený znamenalo, že můj pokoj, kde jsem teda měla s Pavluškou všechno připravený, byl ověnčený girlandama od lustru až ke stěně. Bylo konfety všude visely. To vidět některý z pediatrů nebo hygienik běžný, tak vomdlej, okamžitě nás žalujou, dítě mi odeberu, protože no představte si, že pokoupil někde v Narpách ty girlandy. Lampiony tam byly všechno. A tak jako, co tomu říkám? A já jsem, no já zůstala paf. A z toho měl velikou radost. No. A když jsme se tak už s Pavlušou osadili v té domácnosti a to, tak za mnou přišel a tvářil se vážně a říkal, ale nebude mi to dítě říkat dědečku, že ne? On si nepřál, aby mu někdo říkal dědečku, to vůbec jako neexistovalo, nebo dědo, to u nás bylo jako nevím, zakázané slovo. I v divadle mu říkali Filísku, Filipku a tak, no tak z toho vznik Filínek a obě moje dcery od malička mu říkali Filínku a máme pojít, co ze Filínek vyvádí a to. No tak vyváděl a já věděla, že to je Filínek, znala jsem ho. V žádném případě to nebyl dědeček. Já jsem mu říkala od určité doby Františkovi Filipovskému, který mu se říkalo Filísek taky, tak já jsem mu říkala Růžo a on na to slyšel. Já mám takový pocit, když jsem přemýšlela o tom, kdy to vzniklo, že on mi vyprávěl nějakou historku. On rád vyprávěl historky, rád se smál. Takže mi vyprávěl historku o nějaký růže. Mám takový pocit, že to byla průvočí. A od té doby, a to mě tak těšilo, že když on byl někde v ulici a já jsem ho zahlídla, tak jsem na něj zavolala Růžo a on se volít. Přispěchal ke mně, čili on na to Růžo rád slyšel. No tak co? Nešmakuje? Jeden ze stěženích dnů v životě profesním Františka Filipovského je samozřejmě 1. květen 1953, začátek televizního vysílání v Československu, protože on byl opravdu jedním z prvních, který se objevil v tom živém vysílání. Spekuluje se, kdo byl úplně první, jestli hlasatel nebo tak, ale co se týče hereckého projevu, tak to byl opravdu Lakomec a František Filipovský. Pane Harpago, nemám k vám prosbičku. Představte si, že já si prohraju proces, který bych jinak určitě vyhrála, protože nemám na advokáta. Pro vás by to byla maličkost, kdybyste byl tak laskav. To budete koukat, jakou ta bude mít radost, až vás uvidí. Ta bude celá pryč. Jenom ten hluboký dojem, jaký na ně uděláváš, starosvětský crazy. Viděla jsem Lakomce jak na divadle, tak znám tu inscenaci televizní. Jo, byl podle mě brilantní Lakomec. A trošku bohužel, protože v té době se fakt překlápěly taky ty role
když to bylo v televizi, tak ty lidi takový asi jsou. Takže vážně jsem řešila mnohokrát, že Filipovský je takový škrt. A to je zajímavé, já jsem o tom přemýšlela, že se musím vlastně zeptat mámy, protože směrem k nám, jako k dětem, k vnukům, byl ohromně velkorysej člověk. Já jsem byla poměrně kritický divák v divadle. Já jsem trpěla, jak vždycky jsem musela sedět v té první řadě, tak oni hrozně deklamujou a prskají a dělají takové věci, ty činoherci, takže já na činohru jsem poměrně zanevřela. Vždycky jsem se strašně styděla, že se to tam odehrává, že u toho tam musím být. Ale ten film, to je jiná věc, a to televize. A já jsem fakt na něj strašně ráda koukala. Strašně ráda a pořád se na něj ráda dívám. Pan doktor Jahoda. Prosím. S dovolením. Pane doktore, potřebujeme právní poradu. Když to dobře dopadne, budete volný. Což mám? Výborně. Já jsem věděl, že v jeho postavě prostě obsazuju excelentního komika, který dovede s naprosto vážnou tváří odehrát ty nejabsurdnější situace. Takže co se říká Františka, tak jsem se zavek potom, že pokud budu mít v jakémkoliv budoucím filmu příležitost, budu myslet na Františka Filipovského. A taky jsem to tak dodržel. Tak co vám vyšlo? Prosím tě, neruš ho pořád. Tak dost. Já už přestávám snášet to tvoje neustálé napomínání, bratranče. Já vůbec nepochopím, jak člověk s letorou, jako máš ty, chce rušit armádu. Máš svádlivou povahu. Starej se raději o sebe, pálí se ti ruka. Film Pane Viste Vdova, kde hrál dokonce královského bratrance, což František Filipovský, který se sám v civilu naprosto dokonale oblékal. On vždycky měl perfektně ušité obleky, dokonale nažehlený košile. Jak jsem se od něj dověděl, tak on si košile žehlil sám. V tomhletom filmu samozřejmě byl oblečen do takové bílé generálské uniformy s všelijakými vítězy a vyznamenáními a tak dále. No František, když ho do toho poprvé oblíkli, tak si to tak gustíroval, že šel před zrcadlo a tam si rovnal ty vyznamenání a hledal nějakou chybičku nebo běda, kdyby byl vlásek někde. No pak si nasadil čepici, no a to už si zkusil to salutování a pak odešel spokojen sám ze sebou, říkal, dobrý, tak mi to dejte na věšák, nic nezapomeňte, ať tam všechno visí, co tam viselo, a až dojde k natáčení, tak už se na to těším, protože v takhle fešácký uniformě jsem ještě nehrál. František byl vonavý člověk, ano, ten chodil v oblečení, já mám vůbec ráda mužský, který jsou v oblečení dobře, nemyslím draze, ale čistě. On voněl právě tou čistotou. Myslím, že na to byl takovej pedant trošičku. Tohle je přece mužský, tady se má zrak čím potěšit. Takhle má člověk vypadat, takhle se má strojit, aby se do něj ženská mohla zamilovat. Líbím se ti. Jestli jste prostě okouzlující, jen vás vymalovat, prosím vás, otočte se trochu. Strašně rád žehlil. On žehlil košile. Mě učil žehlit košile. Bez nástavců hezky, jako vím přesně, jak se ty manžety dokonale, ty záda, to sedlo. To vím všechno od něj. Taky mě naučil vázat motýlka, nosil motýlky. On v tomhle byl fintil, není přesný slovo, on byl prostě perfektní. Takovej jako gentleman. Bylo to, měl vždycky vyčištěný boty. To mamince vždycky rozstříhal punčochy. Byli taky kvůli tomu. To bylo neštěstí, protože nebyli a najednou jedna punčocha nebyla do páru. No, neměl dínko, kam si stalo. On v tom měl boty. On je přestřih takhle tu punčochu na půl a vrazil si tam boty. Protože on čistil boty, to, no, to byl koncert. To on nejdřív jako opláh mejdlovou vodou, potom do sucha vytřel, pak dal jednu vrstvu krému, vyleštil. To byly vrstvy, to bylo, jak když děláte politůru na nábytek. Já jsem ho nikdy nepotkala pokycenýho, nevyžehlenýho, a to nemyslím jenom, když šel ven, to bylo i doma. A zajímavý je, nevyžadoval to po druhej, ale on pro svůj pocit byl vždycky perfektní. Buď ujištěný, kamaráde, že já se pravdu dovím. Ale pro všechny případy, dneska odpoledne ani na krok a učit se. V tomhle křesle se učil ty role a byla jsem u toho, když babička mu takzvaně nahazovala.
Jo, to jsem viděla mockrát. A on byl zřejmě člověk, který fakt se ty role učil. To nebylo jako, že přišel na plac a v něčem bruslil. Ne, ne, ne. Takže u nás se jako pracovalo. To bylo, babička seděla, zírala těch brýlí, nahazovala a on si to tam přeříkával. Pracoval hodně. Pracoval hodně, ale pracoval rád. Těžko se učil role. A učil se každou roli dlouho. On třeba nebyl obratný záskokář, protože pro něj naučit se text třeba ze dne na den nebo za dva dny, to prostě byl pro něj velikánský problém. Já jsem jednou zažila, kdy se asi nestačil naučit. A protože na tom place byly takový jako sloupy, tak ale to neuvěřitelným způsobem, eskamotérským způsobem, on šel od jednoho sloupu k druhému nonchalantně a tam měl ten text krásně přilepený. Takže mezi tím, co šel k tomu druhému tak sloupu, tak jako přemýšlel a už to tam viděl a zase povídal. Takže to byl eskamotér i v tomto. Já jsem ho zažila i v takové situaci. No. Jednou se mu takhle podařilo vyrazit v okno, protože ukazoval, já už nevím, koho to nám ukazoval, jak hraje nějakýho darebáka a vyskočí takhle z místa a sedne si na stůl, jo. A táta to udělal, jenže to udělal na parapetu v okna a málem nám vypad v italské ulici, no jo. Přímo na vozovku, nevypad, ale okno bylo na cimpe cimpe. Takže tatínek tím žil, on to miloval, jo. Tak, pánové, když to nešlo po dobrým, tak to bude pařit. Ředitel umí jednat s lidmi. Můj dědeček byl komik jakoby s podstatou. A jako vnučka bych to hodnotila kladně. Představa, že bych ho měla doma jako životního partnera, to bylo místo šílen. Ale u nás jako se pořád lidi smáli. Já musím říct, že u nás byla prostě sranda. On byl rád, když se kolem něj houfovali lidi. V Jugoslávii, to si to holky na to vzpomínají, moje dcery, protože to bylo věčný srocení kolem tatínka. A to bylo tak těžký. A teď to byla doba, kdy to nebylo tak úplně jako košer a já jsem měla tu snahu a touhu být opálená hodně a všude. Teď, úplně všude ne, že jo, pozor to. Ale tak přece jenom, no pobuřovalo by to, jo. A teď jsme si vyhlídli vždycky nějaký krásný kámen, který byl trošičku jako za bukem a to moře šplouchalo. A já jsem se tam tak jako rozložila. No a už slyším tatínka, jak se blíží s kohortou veselou. Teď to byli lidi ze všech koutů naší země. I emigranti se připojili, jo. A bylo to. A já potom nebyla správně opálená. Myslím, že třeba je skvostnej v básnicích. Tam je prostě skvostnej. A to mě baví a to se směju. A to je celý on. Ty gesta, takovej on byl. To se panu režisérovi Kleinovi prostě strašně povedlo. Ach, madam, já pro vás okna padám. Já učinil jsem skok. Na okno padám z okna, ach madam, já pro vás okna právě dopadla, proto je konec písničky. On byl nadšený kutil, můj dědeček. Můj dědeček byl nadšený kutil a učil se to od rekvizitářů v divadle. Všechno uměl a dělal to rád. On když byl na návštěvě v plzeňském pivovaru, tak ho tam zaujaly vyvezené sudy. A on si jeden vyžádal, ale vybral si ten úplně největší s ideou, že na chalupě udělá pro vnoučata nebo pro děti chatičku. A do dneška tam stojí, samozřejmě už je poměrně jetej ten sud, ale a vždycky se tomu říkalo sud. Přestože to byl sud vlastně zasazený a kolem byla udělaná vybetonovaná terasa a bylo tam takový tepaný zábradlí, mimochodem neuvěřitelný, měl to střechu,
Jo, jo, on strašně rád dělal věci rukama, strašně rád. Tatínek do všeho mluvil, u každého řemesla okukoval, on to miloval. Zedník byl pro něj pán, jo, kameník, to všecko, to prkínko pěkný, to, no, mistře, ale to je Modřín, ne, pane mistře, mu říkali, pane mistře, ale to je Modřín, Modřín, hrdinko, vidíš to, to je Modřín. A ta, jo, takže se vzdělával, on pak opravdu dosahoval i v řemeslnických jaksi úspěchů. Když budoval v Poříčí nad Sázavou ten letní byt a dělal tam nějakou dlažbu, pro vjezd do garáže nebo co, tak furt jezdil roky kolem nějaký hromady kamenů a furt to řešil s těma klukama v tom divadle, že jezdí po té Benešovské a tam je prostě hromada naházená takových těch kostek a už tam jezdí roky a furt to tam je, že si teda ty kostky asi odveze a nějak prostě ponej si ty kostky vážně odvez, aby udělal ten vjezd do té garáže. A pak se tam objevila normálně vyvedená tepaná cedulka. Zde kradl národní umělec František Filipovský. Ale víte, že vy jste tady slavný jenom díky mně? Cože to dovolujete, vy mladíku? Já jsem byl slavný, když vy jste ještě chodil do mateřské školky, rozumíte, jo? Počkejte, já jenom jako mladík vypadám. Víte, kolik mě je let, pane Fines? 70. A moc neříkejte, vy byste beze mě v tomhle státě ani hubu nepovídáte. Ten vstup mého dědečka do dabingu, to je zajímavá věc. Mluvila jsem s režisérkou, která tehdy to celý organizovala a dozvěděla jsem se vlastně o tom úplně všechno. Podrobnosti, jak to probíhalo, kde to probíhalo. Paní režisérka, se kterou jsem měla tu čest se potkat, tak ta měla vybranýho Bohouška Bezoušku a nevím, ještě mi jmenovala dva a zkoušela je. Furt jí to nějak neladilo. A jednou takhle v zamyšlení z té režie šla do studia a to a slyší tam klavír. A Filínek jako z dlouhý chvíle tam hrál něco, prostě nějaký Bugatti step nebo něco, šahal vedle, ale hrál, bože, jako on vždycky, aby si zkrátil čas, on nevydržel nečinnost, to prostě bylo pro něj, to byl pro něj jed. A ta paní režisérka se tak zakoukala a říkala, to je on. Jak tam vyváděl u toho sám pro sebe, jo. Tak a takhle ho obsadila, a říkala mi, víte, já jsem na to pyšná, protože takovej kauf jsem za celou kariéru režijní neudělala, jako s vaším tatínkem. Eriky, beriky, kliky, be, abr, fabr, domine, spadla lžička do kafička, udělala bác. Co říkáte? Já nic neříkal, šéf. Mně se zdalo, že jste říkal. Fakt ní? Teď nevím, kde jsem přestal. Udělala bác. Ale to je švindl, šéfe. Co říkáte? To podívejte se, myslím. František byl vyslovený mistr na Louis de Finého a já mám dokonce pocit, že snad někdy jsem přijel ten Finé, že mu předvedli film dabovaný Františkem Filipovským a on se začal okamžitě schánět po tom herci, který ho namluvil, aby mu poděkoval, že poklekne a políbí mu ruku. Dozvěděla jsem se i, jak to bylo s tou legendou, že Finé chtěl, aby daboval jeho filmy ve francouzštině, namluvil. Tak to byla pravda. To byla pravda, ale proběhlo to tak nějak neosobně, protože vlastně Finému pustili někde ty nadabované četníky a on valil oči a tenkrát poprosil svého agenta, tam to tak chodilo na západě, aby kontaktoval teda Barrandov a zjistilo se, kdo to je a jestli by bylo možné, že by se setkali, protože by rád, kdyby ty jeho filmy namluvil. Tenkrát se to vlastně ani nedoneslo napřímo tomu dědečkovi, protože taková byla doba. On teda nemluvil francouzsky, mluvil latinsky a myslím, že od toho je krok. A možná by se to byl býval naučil. Druhá věc je ta, jaký by to měl smysl? Smysl se nevyznamenali. A vy, pánové, jen tak, bylo to hrozné. A basy nebylo vůbec slyšet, vás není nikdy slyšet. Vy se tam vzadu vždycky bavíte. Přidat nemusíte, ale nekiksnout. Prosím. Jo, prosím vás, a ty housličky tadyhle v písmeně B, to musí být blim, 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 blim.
Rozumíte, cvrdlíkat, to musí cvrdlíkat jako stříbrný strnat. Chce to šťávu, no? A pa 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 pa, no, trochu vážně, ale jo. Ne, je to rozbředlé, není to zpěvné, je to úplně hrozné. Připravit, ticho a pojedeme. Tak prosím. Co to tam zase děláte? Kde myslíte, že jste? Opeře, maestro. Mocíte, ale Mephisto, Markéta, Faust, odchod. Když pracuju, chci být přále sám. Moment. Co je zas? A kdo dá znamí na oponu? Já! A bude premiéra. Tak. A je to. Konec zkoušky. Bohem. Tehdy třeba jich stálo u jednoho mikrofonu 4-5 herců, jenže oni nadávali a naříkali, že ten táta je nebezpečný, protože se do toho dostane. že to bylo s ním jaksi o ústa. Vyražím na lov. Je na to nic netuší a cupitá. A vlk mu jde pořád v patách a povídá, co tak uděláš? On u toho dabinku furt, Františku na mikrofon, jo. On tam dělal prostě ty gesta jako ten. No a já jsem to potom, když František zemřel, tak zbylo 5 filmů. Asi 36 herců dělalo konkurs na to, kdo to namluví. Já jsem se toho zúčastnil a vyhrál jsem to. A řekl jsem jim jednu věc, já jsem říkal, jestli chcete, aby to bylo použitelné a aby to diváci přijali, tak jediná možnost, která je, dělat to a la František Filipovský. A nejstrašnější byl Lakomec. To bylo asi rok předtím, než zemřel, kde on vůbec tyhle ty... To on tam vůbec nedělal. On mluvil normálně penízky, ale... To bylo úplně jiný rytmus té řeči a to jsem opravdu nevěděl, co s tím. To bylo z mé strany bohužel špatný. Je fakt, že když člověk vidí filmy, kde hraje Louis de Funès, tak vidí spíš Františka Filipovského, byl v té roli geniální. Jeho podobné role ve filmu nebo v televizi míjeli. Byl buď to ten studentík, anebo bláznivý dědeček, i když možná 4 vraždy stačí Drahoušku, tam hrál takového toho nervního vyšetřovatele. To byla možná inspirace jeho francouzským vzorem. Je otázkou, jestli to byl třeba nápad pana režiséra Lipského, anebo jestli se třeba pan Filipovský po těch hodinách v dabingovém studiu už nezačal ve Finéze převtělovat, jo? Já se zblázním, co se to děje? Já se zblázním, Madonna mia! Jeho předkové byli... Italiáni. Ne, Italové. Říkáte, když otevřete dveře, Otevřte! Svůj geniální hlas František Filipovský a své geniální herectví samozřejmě využil nejenom při dabování Finéze, ale napadá mě spousta dalších věcí. Večerničky jako Jája a Pája, nebo Mrazík, Čarodějnice v Mrazíkově, to je přece František Filipovský. No a kromě jiných Chobotničky z druhého patra. Samozřejmě Modrá a Zelenej, nebo možná Zelenej a Modrá, jeden z nich byl. Byli jsme tam zavřený v tom studiu sami dva a smáli jsme se jeden druhýmu, protože když chcete vyloudit ten vyloženě dětský hlas, tak máte trošku, bych řekla, takový malinko nablblej výraz, to, tak, že tomu chcete pomoct. Takže my jsme se na sebe vůbec nemohli kouknout, protože v ten moment bychom se jeden druhýmu smáli. Já jsem nevěděla, jak já vypadám, ale za to jsem viděla Frantu, jak dělá. Jak jsme tomu pomáhali, ono to potom bylo hezký, mně se to líbilo. Ale prostě ty obličeje k tomu patří a když je tam člověk sám, tak to jde, tak se právě nevidí, ale když vidí partnera, tak mnohdy jsme to zkazili smíchem. Požár tankeru Sandra nebyl dosud uhašen. Víme. Boj, neznámí pachatelé se pokusili odnést z nich galerie díla Miro... Nevím, proč nedostal velkou roli. A tak jako vy si myslím, že kdyby tady natáčeli četníky ze Saint-Tropez,
že by byl skvostný, že by byl stejně dobrý a možná lepší než Fine. Nedostal. A už nedostane. Ale zároveň si myslím, že toho hrál strašně moc. Že málo který herec může říct, že natočil fakt stovky filmů. Že hrál v stovkách inscenací. Že zažil Osvobozené divadlo, zahrál si s Verichem Spouskovcem, že zažil Semafor, že hrál v tom Karlíně, v nějaký operetě, že hrál v Prodaný nevěstě. Můj dědeček hrál v Prodaný nevěstě. Prostě neuvěřitelný, že hrál v tolika seriálech. Jen těch čertů, kolik hrál. Já si myslím, že to bylo, že to stálo za to. Asi to takhle mělo být. Možná je to tak lepší. Na té Arabele tam vlastně tam už umřel. Tam už v závěru jezdil a byl hrozně špatný. A oni se o něj vlastně víceméně už starali, když dotáčel tu poslední Arabelu. Nevím, jaký by to bylo, kdyby nepracoval. A vím, že strašně trpěli jsme tím, že už není vůbec jako vlastně není moc toho schopen a přesto pan režisér o to stál a bylo to hrozně vlastně dojemný. To byla poslední role Blekota. To je mimochodem takový tříznačný. No. Prosím vás, já když jste mi zavolali, tak jsem šíleně znejistěl. A já jsem viděl toho Františka živýho před očima, co bych tak o něm asi mohl víc, to vám teďka právě říkám. Ale já jsem znejistil, jestli nežije náhodou. Já jsem říkal, Ježíšmarja, já vůbec nepamatuju, že by Fanda umřel. Včera večer zemřel po těžké nemoci ve věku 86 let český herec František Filipovský. Ten monstrózní pohřeb, to bylo jako, to je za trest. To je asi platba za to, že někdo z vašich blízkých je třeba mnoha lidmi milován, tak za to platíte tím, že prostě pak přijde hodně lidí, jak každý vám chce říct, že mu to líta. Když umřel, tak já ho vlastně naposled viděla v Národním najevišti, v Rakvi. Nevím, jestli se nad tím někdo zamyslel. Já vím, že je to veliký. Kolem Rakve stáli herci, vzdávali mu poctu. Je to velký, asi to jinak nejde. Ale pro mě, jako pro někoho, kdo ho miloval, koho vychoval, kdo s ním vyrost, to je jeden z nejstrašlivějších zážitků vůbec, který v životě mám. Na to nezapomenu. Ta tíseň z toho, že je tam a už mi ho někdo nevrátí. Že tam musím sedět hodiny pod jevištěm, na kterém je v Rakvi, kde jsem ho viděla ještě nedávno. Si pamatuju, když jsme vyšli před Národní divadlo s mámou, která byla prostě polomrtvá, tak, že mě ohromil ten dáv. Poměrně nedávno tam tudy šla revoluce a teď tam byla další. A já už vím, že jsem se ani přes ten dav nedostala, protože tu rakev nesli zadem tím vchodem pro personál. Naložili ho do auta a já jsem strašně chtěla ještě ho vidět a už jsem viděla odjíždět tento auto, protože jsem se tam prostě už nedostala. A všichni fotili. A já jsem novinář, takže vím, že musí fotit. Ale tak si říkáte, že je to velký. V tomhle křesle strávil vlastně poslední dva roky života, kdy nemohl mluvit už a bylo to s ním hodně špatný. Tak tady v tom křesle sedávala naproti němu babička. Bylo to smutný, zároveň ale
bylo krásný vidět ty dva lidi, kteří po 60 letech manželství prostě spolu držej. Drželi spolu až do konce. Mě to strašně dalo. Zasáhlo mě to, že tyhle ty lidi by tady měly být věčně. A takže to zasáhne vždycky každého, kdo ho má rád. Ale jinak myslím, že se dožil celkem na vás mužský požehnanýho věku. To víte, my ženský vydržíme díl. Aby herec natočil svoji první filmovou roli v roce 1930 a poslední až v roce 92, respektive 93, to u nás prakticky nemá obdoby. Takže klobouk dolů před panem Filipovským. Ono k tomu hereckému řemeslu patří krom talentu píle ještě spousta štěstí a ty šťastné náhody. No a zaplať pánbu, některý z nich tatínka neminuli. On byl vlastně takový, jaký ho znáte.